Tak vážení přátelé, jsme zase tady, ještě jednou tomu je dobrý večer. Dobrý večer. A protože tady toho je strašně moc, tak já se dám hned do SMS-ek. No to nemůžeme zvládnout. Zvládneme, zkusíme udělat. Dobrý den, pánové, stručný dotaz a výzva SPD. To zvíře Novotný napsalo na Twitteru tweet, kde adoroval SS a že Němci chtěli osvobodit Evropu od mužiku. Tu osvobodili tak, že mi prarodiče byli totálně nasazeni a zemřeli stovky tisíc lidí. Tweet ten grázl pak smazal. Svědkům se podařilo tento ale uložit, mohu zaslat. Též vyzývám k vás k podání trestního oznámení na tohoto nácka. Nic horšího se snad nedá napsat. Tohle tomuto praseti nesmí projít. Díky moc, Petr z Prahy. Tak my už jsme učinili právní kroky. Já jsem to nikdy nějak speciálně neprezentoval. Ale naše advokátní kancelář samozřejmě průběžně sledovala a monitorovala vyjádření, kterými se tento člověk vyjadřuje. A vyhodnotili jsme, že to jeho vyjádření, jak on řekl, že voliči SPD, tuším, řekl něco takového, voliči SPD nemají právo volit, v podstatě rozděl občany na lepší a horší, no. Tak to je podle našeho názoru, podle názoru právníků už v rozporu. Je to skutečně to zavání těmi fašistickými nebo nacistickými metodami. A tady už jsme podali podnět na občanskosprávní řízení, a takže to už podle mých informací je ze své naší advokátní kanceláře podáno. Protože on, když pomlouvá SPD, tak to se moc žalovat nedá. Ale když pomluvil v podstatě občany České republiky a rozdělil je na lepší a horší, tak to přesně dělali fašisti. A i to, už to rozdělení, že někdo je lepší, horší, že někdo má právo volit, někdo ne, tak to samozřejmě už podle právníků je v rozporu s českými zákony, takže už jsme to podali. Podporoval nacismus, když říkal, že zachraňovali Evropu před Rusy, tak to je podpora nacismu, to je trestný. Tady ten Novotný, tohle to s těmi občany, to už asi 2-3 měsíce zpátky, co to řekl, takže to advokátní kancelář vyhodnotila, takže ten podnět tam je už z naší strany. No a tak samozřejmě uvidíme, jak to dopadne, ale v každém případě to, co je na celé záležitosti šokující, je přeci jiná věc ještě navíc, že předseda ODS Petr Fiala on ho podporuje. Ano. On se dokonce vyjádřil podpůrně. Neudělal, ale podporuje ho. Ano, podpůrně se vyjádřil. A já jsem dneska četl pana Novotného, že je budoucí ministr kultury. No, tak to já nevím, to si musí rozhodnout ODS, jestli budou někde součástí vlády někdy, to já nevím, ale to, co je ten důležitá věc, kterou bych rád zopakoval, je, že předseda ODS Petr Fiala se postavil za ta různá vyjádření pana Novotného. A to mě zaujalo, ten, který moralizuje ostatní, tak vlastně podporuje tyhle ty úplně, podle mého názoru, absolutně nepřijatelné vyjádření. Sprostoty. Dobrý večer, prosím vás, pane Okomoro, udělejte něco s tou kontrolou výsledků voleb. Není přece možné, aby po poslání výsledku z okrsku fleškami rozhodovalo o výsledcích voleb v ústředí a kontroloval to 8 lidí, jak včera říkal pan Kratochvíl, natož výpadek počítačové sítě na 1 hodinu, jak při minulých volbách, kdy se zázračně zachránila strana TOP 09, ať se tam ten pan Jelínek zaměří na tu kontrolu. Jinak ty volby nemají cenu, a v tom volebním centru při volbách počítat jen asi těch 8 lidí, protože ti lidi to zmanipulovali, o tom není pochyb. S pozdravem, Kamil píše. Takže to už jsme ale v podstatě o tom říkali, že budete muset, pan Jelínek, že bude muset opravdu tam to ohlídat. No. Děkuju za ten apel, děkuju, že vás to téma zaujalo. Samozřejmě udělali jsme to, máme naštěstí mezi našimi poslanci a IT odborníka, je to zkušený člověk, je to starší člověk, věnuje se tomu celý život a věřte, že my nebudeme souhlasit s ničím, co by nějakým způsobem se mělo vymknout kontrole. Už já myslím, že už současný stav je dostatečně problematický. Tak další dotaz. Zdravím do studia, vážený Okamuro. Nejprve chci poděkovat za to, jak se snažíte plnit volební program a už máte i výsledky. Nyní k dotazu. Jaký názor máte, že je snaha zavést manželství pro všechny a ratifikovat Istanbulskou úmluvu? V čem vidíte nebezpečí a myslíte si, že je to průchodné v poslanecké sněmovně?
ratifikace islamské smlouvy. Jak se může obyčejný volič proti takovým zůdnostem bránit? Prosím o názory vás obou. Děkuji za odpovědi a přeji vše dobré. Hana z jižních Čech. Jasný. Už jsem o tom hovořil včera, ale takže ty... Jasná otázka, jasná odpověď. SPD nepodporuje ratifikaci Istanbulské úmluvy. Jsme proti. Musím tedy s povděkem kvitovat postoj Slováků, že slovenský parlament jako jeden z mála se postavil proti ratifikaci Istanbulské úmluvy. Bohužel v České republice je situace tristní. Andrej Babiš a vláda Andreje Babiše, a jenom připomenu, že je to koalice Hnutí ANO, ČSSD s podporou KSČM, se vyjádřila ve stanovisku vlády, že podporuje ratifikaci Istanbulské úmluvy. Zdůrazňuji. Babiš to? Podporuje. Ne, pardon, omlouvám se. Oni to stanovisko vlády, to oni ho dali už v minulém volebním období, tuším 2015, takže to byla koalice Hnutí ANO, ČSSD a KDU-ČSL. Byly to tři strany, to byly. A teďka KDU-ČSL hraje nějakou komedii a říká, že jakoby s tím snad nesouhlasí někdo z nich. Přitom oni sami, když byli ve vládě, tak tomu mlčeli výměnou za teplá korítka. Tak, a takže to stanovisko vlády už je, tuším, z roku 2015. Já myslím, že se nemýlím, že to tak je. A, takže se tam protahuje, už to dlouho leží, ale teď, nedávno, je to tuším 2-3 měsíce, se znovu zasedl výbor vlády pro, teď nevím, pro co to byl výbor vlády, kterému předsedá přímo osobně Andrej Babiš a vyzval k urychlené ratifikaci té Istanbulské úmluvy a právě při té příležitosti připomněli to usnesení vlády z toho roku 2015, že přeci už to vláda podpořila, tak v té sněmovně by to měli rychle odsouhlasit. Andrej Babiš dal kladný stanovisko znova, že je to pravda. Takže to je opravdu otřesná situace. A bohužel si teď řekněme na rovinu, že tu přijetí Istanbulské úmluvy podporuje prezident Miloš Zeman. Ano, on už se otočil. Takže pan prezident Miloš Zeman řekl, že je proto, aby se Istanbulská úmluva ratifikovala. Mě to nemile překvapilo. Mě taky nemůže povědět, ale... předtím v roce 2015 nebo kdy mluvil o tom, že je zbytečná ji přijímat, tu ústavu, že to máme všechno zakotvené v našem právním řádě. A teďka otočili, já to taky zaregistroval. No, bohužel. Mně se to vůbec nelíbí, ale na jednu stranu vidíte, že ne se vším s panem prezidentem, nebo je známo, že my si tykáme, že jo, že já prostě s panem prezidentem ne ve všem spolu souhlasíme. No a samozřejmě se ptáte, jaký bude postup, no tak samozřejmě to vypadá velmi katastrofálně. Protože jestli vládní koalice je pro, pan prezident, který to pak musí podepsat, je taky pro. Sluníčkářský strany jsou taky pro. Tak jsme tam, SPD je jediný, který je proti. A co můžete udělat, jak to podpořit? No tak mě napadá opravdu jenom podpora voleb. Druhá věc, co mě napadá, pište prosím poslancům ostatních stran, ať to neratifikujou. Na stránkách www.psp.cz jsou postupně, když rozklinete jméno každého poslance, tak je na něj přímo tam e-mail, je tam kolonka napište mi a hned vám to rozklikne do e-mailu, který může napsat. Takže pište těm poslancům ostatních stran, vyzývejte je, no a hlavně blíží se krajské volby, už ani ne za rok. Doufám, že to do té doby ve sněmovně nebude, protože teď to jako úplná priorita to ve sněmovně není, to vidím, priorita jsou tam vláda tlačí ty zákony. Nicméně ta priorita může brzy přijít. A já myslím, že nejlepší odpovědi je prostě výsledek ve volbách, protože všimněte si, že i ty témata, co jsem léta prosazoval, tak díky úspěchu ve volbách SPD před 2 rokama, kdy jsme dostali skoro 11%, tak řadu témat najednou začali komunikovat i Andrej Babiš a podobně řekl, Okamura dostal za ty témata hlasy, takže si to musím převzít a vlastně ty nápady Okamurovi a taky jakoby aspoň na oko něco prostě takového prosazovat, ale já myslím, že pro toho voliče je to dobře, jako, protože díky hlasům, co dali nám, tak i ostatní strany vlastně pomáhají prosazovat ta naše témata, některé si ukradnou, přivlastní, ale finálně jsme plníme tu naši úlohu, ať přímými legislativními kroky, co prosazujeme, o tom jsme mluvili v první polovině pořadu, taky těmi nepřímými, které jsou taky díky nám. Takže hlavně je potřeba, aby jsme měli podporu voleb, aby ty ostatní strany to viděli, že ten náš program je správný a samozřejmě i oni, protože jim pak jde o korítka, tak samozřejmě potom přizpůsobují tomuhletou programu plasticky. Tak já jsem ještě říkal už včera, že nemusíte jenom psát, ale každý poslanec má svoji kancelář a můžete tam mít i osobně. Tak teď telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano, slyšíme. Tady posluchač Ondra z Ostravy. Přeju dobrý večer.
Já bych měl takový dotaz na pana Okamuru ohledně těch jednodenních voleb. A sice, jestli se zvážila vlastně rizika, že by ta volební účast vlastně byla menší. A vy už jste třeba zmínili lidi, kteří pracují na směny. Tam si myslím, že by byl velký problém, že třeba by nedorazili, že by to nestihli během toho jednoho dne. A druhou takovou skupinou jsou třeba lidi, co, protože víme, že plno lidí pracuje v Praze, ale trvalé bydliště tady nemají v Praze. A já si nemyslím, že by byli nějak ochotní třeba během, já nevím, jestli by to byl pátek, nebo kdy dojet jako ještě domů nějak na bytě volit, nebo případně si brát dovolenou. Takže to jsou takové dva body, jestli by se pan Okamura mohl vyjádřit. A ještě jsem chtěl něco se zeptat ohledně voleb přes počítač. Já si nemyslím, že by to taky bylo zrovna vhodné, protože viděli jsme třeba teďka při kotlíkových dotacích systém stál plno peněz, byl tam problém, že se to zneužilo. Jo, prostě zase nese to sebou určitá rizika, která jsou prostě nová a nevím zase, jestli jsou lepší než třeba ten stávající systém. Tak jo, děkuji za odpovědi. Naschledanou. Naschledanou. Děkuju, to jsou úplně perfektní připomínky, dotazy. Tak já začnu odzadu ohledně těch elektronických voleb. Máte absolutnou pravdu, že ta rizika jsou tam taky obrovská. Proto je potřeba poučit se například se systému v pobaltských zemích, kde překvapivě, přestože to země jsou to státy na východ od nás, tak ten systém tam funguje bez problémů a mají ho propracovat a funguje už tam delší dobu. Takže samozřejmě bychom v žádném případě nechtěli jít českou cestou, protože to je přesně ta cesta a la kotlíkové dotace. Jo, ale je potřeba se velice podrobně poučit v zemích, kde to v demokratických zemích, kde to funguje bez problémů. Jsou to i některé země ovšem i na západ od nás, že nějaký dílčí hlasování tam probíhá elektronicky, to víme přece. A samozřejmě absolutní prioritou je bezpečnost. Jo, a bezpečnost a nenapadnutelnost, jinak bychom do toho nikdy nešli, to vás můžu ubezpečit. Jo, takže tady by to určitě přineslo zvýšení volební účasti a větší komfort, ale podmínkou je bezpečnost a žádná, musím to říct, jako přesně jsme vlastenecká strana, tak v jiném slova významu žádná česká cesta prostě v programování přesně takových těch kauzalá kotlíkové dotace, to už jsme tady zažili v minulosti spoustu, kdy různí vykukové to tady narušili, takže to zrovna není ta správná cesta. Takže určitě to ještě budeme diskutovat, není to ani na stole nějak teďka úplně aktuálně. Jak jsem říkal, sice ty schůzky k tomu jsou, já vůbec neočekávám, že by mohlo v nejbližším roce k tomu vůbec dojít k nějaké realizaci konkrétní, se týče elektronické volby, protože všeobecně to není ani ve sněmovně nějakým širším tématem, to teda můžu říct, o tom bych se už dozvěděl, pochopitelně, že jsem tam v podstatě každý den. Co se týče těch jednodenních voleb, to je právě, vy máte jako, ty vaše argumenty z druhé strany jsou taky pravda. Jo? Jednou věcí je, že ty jednodenní volby jsou v podstatě už každý evropský zemi. Jo? A v zemích Evropské unie taky. A v některých zemích to dokonce řeší tak, že na ten den voleb je to státní svátek nebo den volna, že vyhlašují. Jo? Čímž by se samozřejmě řešil i ten problém toho zaměstnání, i té mimopražské záležitosti. Samozřejmě, když někdo dělá prostě na záchrance nebo dispečer leteckého provozu, no tak to je pak těžký, že jo? Ale od toho právě vždycky nějaké povolání bude, které prostě musí být zrovna v zaměstnání. Na druhou stranu od toho si myslím, že ten náš návrh, aby třeba ty volební místnosti byly 6 až 23, aby se do toho každý mohl vejít. Ale v každém případě všeobecně platí, nevím, jaký na to má názor tady Vladimír, ale že ty jednodenní volby platí za to, že jsou účinnější a že jsou mnohem, řekl bych, a ta volební účast se finálně nesnižuje v žádné té zemi, jo? To bych chtěl upozornit, jo? Že oproti tomu součtu těch dvou dnů neplatí, že by ta volební účast byla nižší, protože jednodenní. To se v žádné zemi zatím neprokázalo. Tak já jsem z tehdejšího názoru, že ty dvoudenní volby jsou zbytečné, hlavně nebezpečné. A říkám, podívejme se na volební účast. Nejvyšší volební účast byla u prezidentských voleb a byly jednodenní. Co tak? Tam byla 66,8% a to byly jednodenní volby. Ty nebyly snad dvoudenní, nebo byly dvoudenní ty prezidentské volby? Já teďka nevím. Já si teďka nepamatuju. Já taky ne, abych se přiznal. Ale ten, kdo, já to říkám jednoduše, ten, kdo bude chtít volit, bude chtít využít svého práva, tak ten si čas udělá a dojde. Ten, kdo nechce, tak nechodí stejně. Když je volební účast
účast 50%, 48%, tak... No, i když ty prezidentské volby určitě jednodenní nebyly, protože teďka nechci, aby mě to chytal za hlavu. Já myslím taky, že nebyly. Ne, protože já jsem byl, jak víte, to proběhlo všemi médii. Dvoudenní byly. Tak já jsem byl jeden z mála, který byl pozván do toho nejbližšího volebního štábu k panu prezidentovi. A jelikož jsem tam byl pozván a s panem prezidentem jsme tam už seděli někdy od odpoledne a čekali jsme na výsledky, tak je logické, že v ten den nemohly být volby, no. Protože ty by byly do večera. Jo, takže z toho letoho... Ne, já si to uvědomil taky, že my jsme byli volit na dvakrát, jednou... Muselo to být ve dvou dnech. Jednou v pátek a já jsem byl volit v sobotu. Muselo to být pravdu. Klasicky ve dvou dnech, protože potom v těch odpolední hodinách byl už ten volební štáb, na to si pamatuju. Tak tady, dobrý večer, pánové, je pravda, že ve sněmovně leží návrh zákona o nepromlčení privatizačních trestných činů, který ale není vůle projednávat. Děkuji a hezký večer, Monika. Je to tak? Je to tak? Ten návrh zákona tam leží. My samozřejmě chceme, aby tento zákon platil, aby byl prosazen, ale zatím není vůle ho projednat. Není vůle. Je to tak, leží to tam a my bychom rádi, aby tento zákon prošel. Ale opět je to zajímavé, že ten, kdo má v rukou to, aby to prošlo, je právě hnutí ANO s Andrejem Babišem. Protože bez hnutí ANO se neprohlasuje. Mají 78 poslanců s tím, že zbytek se není schopný většinově dohodnout. Že jo? To znamená, vždycky těch 78 poslanců ANO je v podstatě potřeba. A takže je to samozřejmě problém, protože my jsme proto, aby ty privatizační zločiny nebyly promlčeny. Ano. Je to jasné. Souhlas naprostý. Zajímavý dotaz. Dobrý mikulášský večer. Přeje Bára. Dotaz. Senát prý chce dát příspěvek 80 000 všem dětem do 4 let bez dalších podmínek. Stihne s tím parlament něco udělat do konce roku? Znám několik matek, co na to čekají. Děkuji. Tak, děkuji za ten dotaz, odpovím zcela konkrétně. Máte bohužel už starou informaci, protože tento zákon už byl cca před měsícem prohlasován i sněmovnou a už je po podpisu prezidenta a už stoupí od 1.1.2020 v platnost a ti 80 000 tam není. A není to návrh Senátu, je to návrh SPD. Jo? Byl to pozměňující návrh, společný, a tady to musím říct, byl to společný pozměňující návrh SPD a ODS. U nás to měla na starosti naše poslankyně Lucie Šafránková, místopředsedkyně sociálního výboru, a společně s poslancem ODS Janem Bauerem připravili pozměňující návrh a byl to zákon o rodičovském příspěvku. A jak víte, tak zcela skandálně, já musím říct skandálně, paní ministryně Maláčová za ČSSD za souhlasu komunistů a Andreje Babiše připravila novelu zákona, kdy zvyšuje takzvanou rodičovskou z 320 000 korun na 300, pardon, z 220 000 korun na 300 000 korun. To je v pořádku, proto jsme byli. Ale to, co je na tom skandální je, abych teda se správně vyjádřil, to je v pořádku, my jsme SPD proto hlasovalo, díky našim hlasům to prošlo taky, ale oni to dali tak, že na těch 80 000 mají nárok na jednu stranu nepřizpůsobivé matky, které jejich rodiny ani otcové nechodí do práce, jo, a ani nikdy nepracovali třeba, a oproti tomu na to nemají nárok například maminky samoživitelky, které pobírali rodičovský příspěvek, aby mohly jít už do práce, protože mají existenční finanční problémy. Ano. Tak vyčerpali si těch 320 000 a třeba když to dítě už mohlo nastoupit do školky, tak třeba ve 3 letech ušli pracovat, aby si konečně vydělali více. Tak tito už na to navýšení 80 000 nebudou mít nárok od 1.1.2020. Pokud chodí do práce. Ne, ano, protože oni ukončili tu rodičovskou. A teďka se zeptám. Vyčerpali těch 320 000, přestože mají dítě do 4 let, ano. Tak se z existenčních důvodů ušli do práce, tak ty na to nárok mít nebudou. Oproti tomu, podle toho vládního návrhu, který už prošel, ale to už bude platit od 1.1., na ten rodičovskou má nárok například rodina. Třeba tatínek vydělává 100 000 měsíčně, maminka je v domácnosti
Takže nemusí do práce, mají děti do 4 let a tam na to nárok mít bude. Ale chudák maminka samoživitelka nebo rodič samoživitel, který z existenčních důvodů musel jít do práce, to znamená, že je slušně, pracuje, čistý trestní rejšík, všechno dává miminku nebo malému dítěti, tak tu vlastně vláda potrestala tím že ona nárok nebude. A teď jsem dával ten třetí příklad na úvod a nějaká rodina nepřizpůsobivých, který žijou jenom na sociální dávka, přestože je manžel práceschopnej a prostě nechodí do práce, tak ti to dostanou taky. Ale a zeptám, právě proto... Ještě jeden případ tam je. Zeptám se, jak je to v případě, že mají ty rodiče, mají dítě do těch 4 let a ta matka ve 3 letech toho dítěte, to, což bude někdy v květnu, chce jít do práce příštího roku, ale dostane, když ten od 1. ledna do toho května bude ještě doma. Ta by na to měla mít podle mě nárok, ale ono je to docela komplikovaný, takže tohle to se prosím jako zeptejte už na těch příslušným úřadům, protože to by tady musela být naše poslankyně Šafránková, jo, která to má u nás na starosti, protože ty sociální věci, já vám to takhle řeknu, jsem vám to říkal principiálně, to je pravda to, co jsem řekl. Jo. A teďka bych šel k pointě, ale teďka ty podrobnosti, jo, když někdo květe nebo duben a už se na tom přelomu někde, jo, a teďka. Ale tam je, tam bylo teďka, jestli dobrá, to poměrná částka, tam je nějaká poměrná částka v takovém případě a takhle. Jo. Takže tohle to prosím, teďka já nejsem úplně odborník jako na sociální věci, takže principiálně to takhle, jak říkám, to je pravda, ale ty detaily sám vím, když jsem do toho nahlížel potom do těch podrobností, že se to ještě liší, že jako jsou tam tyhle, ty, jo, když někdo dřív a později takhle. Ale to, co je ta pointa, co se tady paní posluchačka ptala, takže hnutí SPD připravilo společně s ODS, tak jsme připravili ten pozměňující návrh k tomu zákonu. O něm hlasovala tím pádem celá sněmovna, je to cca měsíc zpátky v rámci třetího čtení tohoto zákona. No světe div se, oni nám to zamítli? To znamená, my jsme usilovali SPD ze všech sil, a vidíte, že jsem férovej, že neříkám, že si tady nehodím triko jenom za SPD, byla to spolupráce dvou stran. Mě to trošku překvapilo od té ODSky, ale prostě dobře, je to fajn, že jsme se na něčem domluvili, aspoň co by přispělo slušným pracujícím lidem. Byla to malá dílčí věc, ale já jsem i za to vděčný, protože já jsem rád za každou spolupráci, že my tady nebudeme říkat, že je někdo špatný, horší, ale když na konkrétní dobrý věci je možnost s někým spolupracovat, tak my jsme vždycky ti, kteří rádi budeme spolupracovat s ostatní. My neříkáme, že je někdo špatný a někdo lepší a nebudeme se schválně s ním bavit, jako to dělají právě ten demoblok všeobecně. Tak a my jsme vlastně o tomhle našem návrhu se hlasovalo a oni to zamítli. A teďka paní Maláčová úplně ztratila tvář, protože ona se ve sněmovně šla na mikrofon, abych řekl tu pointu, a řekla na mikrofon, no že ten návrh SPD je sice výborný, že s tím souhlasí, ale že kvůli hnutí ANO se vymluvila, jo, kvůli Andreji Babišovi, že bohužel musí hlasovat proti, protože hnutí ANO nechce. Takže se hnedka uhradilo i hnutí ANO, že to není přeci pravda, že tady, že jo, a začali na sebe tam, v podstatě na sebe si přehazovat vinu, kdo vlastně chce trestat pracující rodiče samoživitelky, jako jo, který v podstatě jsou chudáci, že jo, a v podstatě by na to taky měli mít nárok, protože mají taky dítě do 4 let, že jo? Ano. Takže tady přeci neobstojí ani argument, že oni už to vyčerpovali, protože existenčně musí do práce. Protože to vyčerpání je stejný, ať máte dítě do 4 let, nebo to prostě je jedno, máte nárok to vyčerpat, že jo? Jo? Takže nikdo o nic nepřišel, když na to, jo? Takže chci spíše tristní, že matka samoživitelka se neumí, že vlastně v současném systému, kdy tady Andrej Babiš dává prostě miliardy na nákup, tady 12 miliard nebo 12 miliard sociálně na expanzivní vrtulníky z Ameriky, kdy dává 6 miliard na nefunkční inkluzi, místo aby jsme tady zachovali systém speciálních škol, který krásně ještě mnohem lépe připravili i ty zdravotně postižené děti do toho života. A místo aby skoncoval s těma dávkama pro ty nepřizpůsobivý, tak prostě matka samoživitelka pracující musí postatit málem žebrat, jo? To, ano, což mi připadá otřesný priority. No, takže takhle, no, takže bohužel, jako ten dotaz jsem vám odpověděl, ten dotaz už je v podstatě minulostí, jo? Protože vláda si prohlasovala, vy s kterou my nesouhlasíme, až budeme ve vládě, tak to prostě změníme. No, to prostě. Tak bohužel. Další dotaz, zdravím vás do studia. Jednodenní volby ve čtvrtek, nebude-li zároveň elektronické hlasování, tak se lidé dojíždějící za prací v neděli tam a v pátek zpět na volby vykašlou. Já bych řekl jednu věc. Můžou si dojít, většinou se jezdí už ve čtvrtek, takže můžou si, když by chtěli volit, si vyjednat voličský průkaz.
a můžou hlasovat tam, kde pracují. To je nevomlouvá. Přesně ten voličský průkaz samozřejmě. Ten si můžou. Když jako... si tam na těch radnicích v tom daném bydlišti vyřizují jiné věci, které je nutné vyřizovat tam, třeba tam musí platit popelnice a tak, tak by si mohli vyřídit i bankovní ten voličský průkaz. Takhle jako pravdou skutečně, že my jsme skutečně v podstatě už poslední zemí, která má důlení volby. A to, co já jako vždycky budou pro a proti, já s váma úplně souhlasím. Nicméně to, co jednoznačně podle zkušeností z těch zahraničních zemí převažuje, proto mají ty volby jednodenní, je zabránění skutečně těm manipulacím. A když si vemte, že skutečně doslova všechny země se dá říct už téměř, jo, tuším, že ty dvoudenní jsou skutečně v Itálii a teď si nejsem jistý, že mi někdo říkal, někdo z ministra vnitra, že tam už to snad taky není jedno dvoudenní, že skutečně. Nevím, já... Myslím, bylo to ještě před dvouma třema rokama, to bylo dvoudenní, ale tuším, že mi teďka někdo říkal, že já jsem na tolika jednání, že mi to teďka vypadlo. Ale myslím, byl to někdo, jako, kdo se vyzná. Myslím, že mi se tam vnitra říkal, že už i tam je to jednodenní finálně. Takže jako jednoznačně všude vyhodnotili ti lidé, že jako v těch státech, a to už jako není náhoda, že ty jednodenní prostě z hlediska těch voleb jsou prostě tím správným řešením. Ale chápu ty argumenty proti, jo. Já sám jako... Tak uznávám i ty argumenty proti. A teďka tady pan Hviky polemizuje s tím PINem bankovní a takhle, ale to jsou technické záležitosti, tím bychom se nezajímali. Jo, ale já sice ten dotaz nepřečetl, ale jestli to bylo ten typ, prosím vás, dlouhý debaty se vedly, aby to bylo bezpečný. Aby to nebylo zneužitelné. Že by se tam měla dát občanka, že mají zákon je, nevím, co ještě. A ten zákon je skutečně tak připraven, že by k tomu žádnému zneužití nebo nějakému by prostě nemělo skutečně dojít. Jo? Nad tím byla obrovská debata. Jo? Obrovská debata nad tím byla i s odborníky. Já jsem to zbytek nepřečet právě proto, že by to byla dlouhá rychlita. Jo, takže vždycky je všechno, budeme tady pro a proti říkat si, ale jako principě stojím si za tím, ostatně my jsme byli spolu předkladatelem toho zákona, že je to určitě krok dopředu, tak jak to je v těch moderních světových zemích. Jo. Opět, já vám to tady zdůrazňuji pořád, my nebudeme dělat v SPD u těch elektronických věcí nebo u těch věcí, které jsou hodně prověřený nějakou českou cestu. Jo, to jako neberte nevlastenecky, to říkám samozřejmě s nadsázkou, jo. Berte to tak, že prostě nechceme žádný pochybení, ale právě kotlíkový dotace a podobně, že my nejsme ve vládě, to tady předvádí hnutí ANO tohle, že jo, na ministerstvu životního prostředí, že jo, s těma kotlíkovým dotacem, oni mají ministra za hnutí ANO tam, že jo. Jdeme dál, oni jsou komunisti pod Filipem fakt proti zestátnění exekutorů, no to mi hlava nebere. Už aby byl předsedou ze skále, jinak jdou do kopru. Ještě jednou zdravím, Petr z Dětkasu. Prosím vás, já upřímně čo nevím. Jo? Já, ale já jsem jakoby to neslyšel, jako verbálně, že by se na toto téma nějak vyjádřili. Ale já bych, nebo že by ho aktivně prosazovali, takhle bych to spíš řekl. Já bych řekl, že budou taky pro zestátní exekutorů, upřímně. Jo? Jak tak znám Vojtu Filipa. Ale slyšeli jste to někdy od nich proaktivně prosazovat a komunikovat? A o tom to je přeci. Jo? Takže je to spíš otázka na nich, ale já zase budu férový. Jak tak znám Vojtu Filipa, tak on by byl určitě pro zestátnění exekutorů. Tak teďka... Ale i zestátnění další věcí, protože to už jsme trošku zase... Všechno má své hranice ovšem, že? Tak já vemu teďka telefon. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Vždycky musíte počkat, až vás oslovím. Tak můžete hovořit. Neposlouchejte prosím v rádiu, poslouchejte v telefonu. Takže pán poslouchá v rádiu a čeká na to, až to vysvětlím. A ta rádio má 37 vteřin zpoždění. Každý, i televize, všechny. Aha. Takže to tady... Škoda. Tak třeba pán zavolá. Dobrý večer, pánové. Svázat banky s veřejnou správou nevypadá jako šťastné řešení. Otázka. Mohl by každý člen volební komise obdržet flash disk s volebními výsledky? Děkuji, Vojta. Tak znova říkám, to je spíš na... Já jenom vím, že principiálně se na tom zákonu opravdu hodně pracovalo. Bezpečnostně je to zabezpečený. Banky se nebudou moc dívat na nějaké vaše údaje. To je tam všechno ošetřeno. Je to jenom o tom, že přes ten stejný PIN se v podstatě budete moci přihlásit také do portálu veřejné správy a využít toho, že už se přihlašujete stejným heslem nikam. Nic víc v tom, prosím, nehledejte. Systému je v tom, nic nehledejte. A znovu zdůrazňuji, že byla obrovská diskuze nad tím, aby to bylo opravdu zabezpečení a proti zneužití. A znova říkám, já nejsem IT odborník, protože já to všechno řídím spíš jako tu stranu spíš principiálně, ale mám to opravdu zgarantovaný od Pavla Jelínka, našeho poslance,
který je IT specialistou celý život. Je to, je dr, je ink, prostě opravdu to dělá celý život a mám tam ty garance, že to, ptal jsem se na to opakovaně, sledoval jsem ten vývoj, ale jako já myslím, že ta garance mi v tomhle tomu úplně, začetl jsem to, ten návrh, jo, myslím, že a dáme na to ještě pozor, protože asi to bude realizovat, no to bude nějakou dobu trvat, vážení, protože teďka, když to projde ještě senátem a pan prezident podepíše, já myslím, že minimálně rok bude trvat, než státní správa to připraví a odhaduju, jak jsem se bavil, že to může být i dva roky, než se to připraví. Jo, takže budeme to, podrobně se to bude sledovat, jako nebojte, ty, ten zákon tomu dává mantinely jenom, aby k té realizaci došlo. Podrobně se to bude sledovat a myslím, že to bude fajn. Tak dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, tady František z Moravy. Tak můžete povídat. Můžu hovořit? Ano, ano. Dobře, já jenom k tomu, jak se pan Okamura pozastavoval nad tím Markem Výborným. Víte, já jsem měl dědečka, on byl ročník 1900, znal se osobně s kardinálem Tomáškem. A jeho politický názor byl komunisti a lidovci, to je jedna a ta sama pakáž. A opravdu to se neustále potvrzuje. Máte pravdu. Vemte si třeba, co teď dělají komunisté, jak zrazují, že? Filip, Kateřina Konečná. Ano. No a o lidovcích, o kardinálu Vlkovi, to bych mohl taky vyprávět. Jeho sekretář byl Herman, oblíbenec, Halík, že jo, Monsignor Rapidu odstranil z fakulty, takže prostě jde o moc a o koryta. Děkujeme. Tak dobrou noc. Dobrou nasledanou. Noc. Tak to nebyl dotaz. No, tak možná, že bych mohl krátce ještě reagovat, protože jsme si vzpomněli, že jsme neodpověděli na tu otázku, jestli prosazujeme to manželství, těch tradičních manželství, nebo co tam... Pro všechny. Manželství pro všechny. No tak to mi opět nahráváte na smeč, protože to je právě to, proč nás řada věřících občanů taky volí SPD, že jsme v podstatě ta hlavní strana, která jasně říká, že manželství je manželství muže a ženy, protože prostě stát musí preferovat nějakým způsobem, nějakou formou vztah, kde se samozřejmě rodí děti. Protože například náš důchodový systém, protože je průběžný ostatně jako ve všech ekonomikách na světě snad, v těch vyspělých státech, tak vlastně současní pracující lidé, to znamená já, všichni, kdo jsou v produktivním věku, tak z našich daní se teďka platí vlastně současným seniorům důchody. Ne. Takže není, že já si šetřím na svůj důchod. Z mých daní se platí teďka peníze stávajícím seniorům. Neboli, když nebudeme mít dostatek dětí, tak samozřejmě nebudeme mít na výplaty důchodců. Je to jednoduchá rovnice. A je to, takhle to prostě je a je to 100% pravda. Takže stát, proto aby vůbec ekonomicky vydržel, tak prostě musí nějakou formou preferovat vlastně tradiční manželství, protože stejnopohlavní manželství logicky děti nesplodí. Jo, takže to není nějaká diskriminace někoho, jak vždycky ti aktivisti útočí na SPD. To přeci není, je to normální ekonomická logika, je to normální rozum, když už teda nic jiného, že prostě stát potřebuje podpořit rodiny s dětmi, proto jsem tady taky představoval náš projekt a sérii zákonů, které budou následovat a co chce SPD prosadit, ten náš projekt Rodina na prvním místě, teda www.rodinanaprvnímístě.cz se můžete podívat. A kdy prostě zásadně chceme podporovat pracující rodiny s dětmi, jak bydlením, daňovými úlevami, manželskými půjčkami, zrušením daně z převodu nemovitostí a je to program SPD, je to důležitý klíčový program SPD a protože ty stejnopohlavní páry, a tady musím říct jednu věc, my nemáme nic proti registrovanému partnerství. Můj mladší bratr, jak známo, je gay. Já ho mám rád celý život, je výborný, jo. Je aktuálně děkanem Fakulty architektury Technické univerzity v Liberci. Je to vzdělaný člověk, přednáší po celém světě architekturu, pomáhá mi, my spolu mluvíme každý týden, je hrozně hodnej. Takže já sám z rodiny jsem poznal, že to není nějaká přetvářka, já ho znám od narození. Prostě se tak narodil, jo. A no, takže já nic nemám proti tomu, když si někdo uzavírá nějaké registrované partnerství, ale ať mi nikdo neříká, že to je stejně jako manželství, no, protože to prostě ani ekonomicky nelze. Biologicky spíš. Ano, i biologicky.
A není to segregace nikoho vůbec. A SPD přeci od začátku říká, proto my odmítáme, aby se ve sněmovně projednával zákon, což tady navrhují tak ty strany demobloku a hnutí, ano, to taky navrhuje mimochodem ČSSD. To je to podepsaný všichni kromě nás a snad ještě někoho, jo. My odmítáme tam projednávat ten zákon o tom, aby vlastně stejnopohlavní vztah rovnal se manželství. Protože to prostě nemá logiku. A opravdu... Tady jsou ale s vámi lidovci, kteří říkají, prosazovali návrh zákona, že manželství je svazek muže a ženy. A víš, že nemáš pravdu? Ne. Já jsem na tu otázku čekal. Protože lidovci bohužel, nebo na rozdíl od SPD, nejsou jednotní. Pozor! Oni, část lidovců říká, že to chtějí, jako to říká SPD. Hmm. Ale další část lidovců, například kandidát KDU ČSL Hayato Okamura, můj starší bratr. No to není ve sněmovně. No ale je v KDU ČSL, ano, kandidoval za ně do Senátu, si ho vybrali dokonce. Ale nikam se nedostal. Byl na 10. místě kandidátky do Evropského parlamentu. Pozor, to je tam významný lidovec. Tak on přeci řekl v rámci senátní kampaně, že podporuje manželství pro stejnopohlavní páry, protože místo výměnou za podporu od strany Zelených na Praze 8, když kandidoval do Senátu, tak zradil program a po odsouhlasení, protože jeho na to místo dosadil Pavel Bělobrádek, přes odpor pražské KDU ČSL mimochodem, přes odpor předsedy pražské KDU ČSL Jana Wolfa, který právě měl s tímhletí problémy s bratrovými názory, tak předseda tehdejší KDU ČSL, což je ostatně loňská záležitost, Pavel Bělobrádek, tak řekl, že Hayato Okamura má můj starší brat tam kandidovat. Takže my se samozřejmě názory v tomhle tom rozcházíme. Takže lidovci, značná klika lidovců, značná část lidovců, naopak souhlasí s tím a nemá problém s tím, aby stejnopohlavní páry byly brány za manželství. Pozor, jako jo. Tady to bylo právě prezentováno. Ale od toho jsem tady já v pořadu, abych vysvětlil zákulisí prostě politiky. Jo, protože ty informace mám. Ne, já jistě, teď je to zrovna náhodou mém starším bratrovi, ale vidíte, že já mám přehled jako celkový do co a jak. Jo. A tady jsem schválně dal ten příklad, aby posluchači uvěřili tomu a věděli, že to tak prostě je. Ale a já úplně musím odmítnout ten argument, že to je fakt podpásový argument těch aktivistů, kteří prosazují manželství stejnopohlavních párů, aby to bylo na úrovni manželství jako muž a ženy. Oni říkají, no chudáci děti v dětských domovech. Jo, přeci tam nezůstanou v dětských domovech. Bylo by dobrý, kdyby byly adoptovány i klidně dvouma chlapama nebo dvouma ženskýma. Prosím vás, co je to za lži? A já když se jich na tohleto zeptám, proto už za mnou ani nechodí, protože proti mě nemají argument. Vždyť já jsem vyrůstal část dětí v dětském domově a já jim říkám, já jsem tam byl v 6 letech a neumím si představit, že by bez mého souhlasu, protože jako 6-letej váš souhlas nepotřebuje nikdo, než kvůli, aby to byl kojenec 3 let, kojenec nebo dítě třeba 2-3 let, který ani neumí pořád mluvit, aby bez mýho souhlasu mě adoptovali 2 muži nebo 2 ženy. A já se pak probral, až přijdu k rozumu a zjistil jsem, že nemám maminku a tatínka, že mám 2 muže. No ano. To má na sebe vraždu, ano. Protože 6-letý dítě žádný úřad nebude poslouchat, co chce nebo nechce. Dospělí se na vás vykašlou, protože dítě není svéprávný. Vás uvrhnou do... Já vám řeknu, a já to říkám na rovinu, já jsem v dětském domově byl, a je to známá věc, Mašťově u Podbořan, ten dětský domov je tam dodnes. Já si neumím představit, že by mě adoptovali, já bych radši zůstal v tom dětském domově, vám řeknu. Protože já bych prostě chtěl standardní rodiče. Ale problém je v tom, že nikdo by se mě nezeptal ani. Nikdo by nežádal můj souhlas. To je normálně na sebevraždu, vám řeknu. To je normálně na mašli tohleto. Teď si představte, že to dítě přijde k rozumu, že se mu stane adopce třeba ve 3 letech nebo ve 2. A teďka zjistí na základě okolí, kdy mě se smáli tady ve škole i kvůli šikmým očím. Teď si představte, že budete mít 2 tatíky, 2 maminky. No to dítě bude šikanovaný, prostě to není standardní a já opravdu odmítám, aby stejnopohlavní páry, ty aktivisti, zneužívali děti pro svůj osobní vlastní prospěch dospělého člověka. A já, když jsem se těchto aktivistů ptal, co za mnou dřív chodili, už nechodí, protože ví, že SPD je v tomhletom neoblobný, že my jsme jim řekli jednu věc. Přineste mi nějakou analýzu psychologů, která vyhodnocuje pocity dítěte. Ne pocity vaše jenom, že vy chcete adoptovat. A že vy jste chudáci, jak říkáte. A že vy nemáte stejný práva. Dobře, to já všechno to dokážu pochopit. Ale mě zajímá i ta druhá strana. To bezmocný dítě, který se dokáže bránit. A přineste mi při opravdu odbornou analýzu psychologů, že oni tam šermují vždycky analýzama o svých právech. Takže mě zajímají analýza o právech, o pocitech toho dítěte, co se stane,
Když, jak říkám, už to tady opakuju, ale zopakuju to ještě krátce, když adoptujete tam malé dítě, ono nemůže souhlasit nebo nesouhlasit, protože nemá rozum. A teďka přijde do toho věku, že má rozum a zjistí, že s tím nesouhlasí. Šok. Tak mi ukažte analýzu, jaký bude dopad na to dítě. A nikdo ji nemá. Všichni mlčej, tyhle ti aktivisti nemají. Protože oni sobecky mluví totiž jenom o svých zájmech. A pak jim řeknu ten druhý argument, který absolutně neradi slyší. Teď všichni přeci víme, že i pro heterosexuální páry, který chtějí adopci, tak na to čekají několik let. Jo, že ani ty, ani jejich vlastně poptávka není vlastně uspokojena v České republice. A tak proč lžou? Proč ty aktivisti lžou? Teď oni tady podsouvají, to je jako s těma letěma s tou Evropskou unií. Podsouvají zmanipulovaně ty věci, jako jo, proč na férovku neřeknou, helejte, nemáme analýzu dopadu na dítě, když se mu to nebude líbit, a jaký je teda řešení v tom daný chvíli. Já jsem to zažil na vlastní, já jsem v tom dětském domově byl, sám, osamoceně, byl tam i můj mladší bratr, skončil se mnou o rok mladší, a ten pocit bezmoci, ten pocit, že opravdu prostě nemáte zastání. A teď si vemte, že by k tomu došlo. A druhá věc je, jako já jsem přesvědčen o tom, že nejprve je potřeba u těch adopcí případný vyhovět přeci heterosexuální páru. No jistě, páru, a ty na to čekají opravdu několik. Protože přeci normální, ano, ale přeci normální je mít tátu a maminku. Ano. A se tam nikdo nezlobí, jako jo, protože kdyby byl normální opak, já neříkám, že jsou nenormální, oni se tak narodili a nemůžou za to. Ale já jenom říkám, že přeci norma je, že plodíme další generace, nezlobte se na mě. Jako jo, tak jinak bychom tady vymřeli. Kdyby všechny zvířátka byly samečci, no tak prostě za chvíli ty zvířátka nebudou. Přeci to, ať mi to nenamlouvá, že je to jinak. Přeci jsem blázen. Já to říkám úplně jednoznačně. Jestliže se někdo narodí bez funkčních nohou, tak nemůže chtít vyhrát olympiádu v běhu na 100 metrů. Je to tak, ale zároveň ho nebudeme odsuzovat. A zároveň ho nebudeme odsuzovat. A zároveň se budeme snažit integrovat a prostě... Má jiné uplatnění. No, že jsme lidi, že jo. Lidi, kteří se narodějí s handicapem homosexuality, holt nemůžou mít děti. Ale já nevím, jestli bych to nazval až handicap. Víš, jako já mám rád všechny lidi, ale prostě... Co se týče rodičovství, tak handicap to je... Protože jo. Dva jedinci stejného pohlaví biologicky nemůžou být rodiči. Jo. A já třeba teď nesem se byl ostříhat, to tady posluchači nevidí, a kadeřník, kterému chodím nějaký 8 let, je taky homosexuální kluk. Jo? On původně měl vůči mě předsudky, protože byl zmanipulovaný těma sluníčkářskými médiama. Poté, co se seznámil s mými názory a ví, co je skutečnost, tak úplně si povídáme o všem. On ví, že mi to vůbec nevadí, že jsem úplně v poho. Jako jo, z naše názory zná a prostě každý rozumný člověk je přeci uzná, protože přeci i ten homosexuál přeci chce důchod, ne? Ale přeci logicky, protože on splodit děti nemůže, tak přeci na ten jeho důchod přeci budou vlastně vydělávat ty děti splozený z heterosexuální páru. To je přeci ekonomicky jasný, že máme průběžně platit důchodový systém. Proto přeci i pro ně by mělo být, přeci oni by se měli taky snažit a ti rozumní to takhle berou. Jako jo, ty rozumí takhle berou, tak a těch je většina podle mě, jo, tak přeci by mělo být jasný, že oni by měli co nejvíc podporovat naopak manželství a s tím, že aby bylo co nejvíc dětí z heterosexuální rodin, že čím víc bude čím více bude dětí z pracujících rodin, ty mají taky předpoklad na to, aby sami byli pracující, protože tak tím návyk, více ano. Budeme mít udržitelný důchodový systém i pro ty, kteří jsou bezdětní, jo, a budou mít nárok na důstojné důchody, což je správně. Jo, takže jenom ti, co jsou zaslepení slepým aktivismem, tak nás vlastně urhávají do ekonomické, absolutně jako nelogičnosti. Vždyť je to přeci, a není to, a oni netka řeknou, Okamura je tady, segreguje, a Okamura, vždyť to není pravda? Jako jo, to přeci vůbec nemá s nimi společného, a cyklidně mají registrované partnerství, s tím přeci nikdo problém nemá. Řekl, takže jenom nám jde o udržitelnost systému. Naopak, my nejsme populisti. My říkáme tak, ať oni řeknou, jak teda budou, to, že jaký je teda představ jejich ekonomická, ale na to není odpověď, jo, pochopitelně. Tak já vemu ještě telefonové poslední. My jsme tu odpověď dáváme my, že jo. Stište si prosím rádio. A můžete hovořit. Dobrý večer, zdravím vás oba pány do studia. Já jsem se jenom chtěla zeptat pana Okamury, jestli by bylo možné, aby se v poslanecké sněmovně
vznesl dotaz, nebo zda by mohl vznesl veřejně dotaz na pana Babiše. Zda ví, že jsou někteří jeho poslanci v Aspen institutu, což si myslím, že úplně v pořádku není, včetně pana generála Petra Pavla, kandidáta na našeho prezidenta. A zároveň, zda by mohl i tenhle seznam z toho Aspen institutu zveřejnit na jeho facebookových stránkách, protože si myslím, že to je tak zásadní informace o těch vlastizrádcích, že by bylo opravdu potřeba, aby to vědělo co nejvíc lidí. Já vás dál nebudu zdržovat, děkuji a poslouchám odpověď. Naschledanou. No, já... Vydržte si, ano. Jenom je zbytečné to dávat na Facebook, ofocovat nějak. Stačí, až si každý může kliknout na Aspen Institut a otevřou se mu ty stránky, kde je jmený v seznamy s fotografiemi. Takže já taky už, když jsem o tom měl pořad, tak je to úplně nejlepší, než to někam dávat. Kliknout si, napsat normálně do vyhledávače Aspen Institut a jste tam. No, tak já bych odpověděl tu první část dotazu. Tak vážená paní posluchačko, samozřejmě rád se na to Andreje Babiše zeptám. Takže já vás poprosím, můj e-mail je okamura.t. Ne, to tady pro paní posluchačku. Ne, já... Myslím, ty můžeš mi to dát, ale ideálně podnět od občana. Právě pro tu interpelaci. Jo, naopak, ten podnět od občana je úplně nejlepší pro interpelaci. Jo. To znamená, vážená paní posluchačko, takže okamura.t@psp.cz. Nemusíte si to ani pamatovat, stačí do vyhledávače na Poslanecká sněmovna, poslanci, je tam abeceda, Okamura, je tam kolonka, napište mi, rozklikne se vám mail. Tam mi napište seznam těch poslanců, kteří jsou zahrnutí na Aspen institutu, s tím, že mi napište, prosím, zeptejte se Andreje Babiše, nebo zeptejte se Andreje Babiše. Můj sekretariát to uchopí, ten je na tom mailu, podáme písemnou interpelaci na Andreje Babiše, on mi ze zákona musí do 30 dnů odpovědět, všichni to dodržují, ministři odpovídají mi do 30 dnů. A přesně mi formulujte, prosím, ten dotaz, který chcete, abych se ho zeptal. Přesně mi to naformulujte. My to jenom vezmeme, překopírujeme to do té interpelace s tím, že tady mám podnět od prostě občana a on nám odpoví do 30 dnů, no a na tu odpověď se podíváme a klidně si tady o ní potom můžeme popovídat. Takže určitě rád, děkuju za ten podnět a rád přiložím pochopitelně ruku k dílu. Tak a protože už máme pomalu čtvrt na 11 a Tomio Okamura spěchá, tak já se musíme dneska, vážení přátelé, s Tomiem Okamurou rozloučit. My se domluvíme na dalším pořadu v lednu, určitě, po Vánocích, takže za nás, za posluchače i za Svobodné rádio ti přejeme krásné prožití v svátku vánočních, hodně bohatýho Ježíška a do nového roku hodně zdraví, štěstí a pohody. Vám přeji to samé, jsem rád, že se můžu chodit a moc se těším zase v následujícím roce, že se tady budeme potkávat a budeme spolu diskutovat a přeji se vám ve všem daří, mějte se hezky.